Krásný den. Vítám vás u svého nového videa. Tentokrát se podíváme na nové knihy za měsíc duben. V první řadě mi ještě dovolte vám všem strašně moc poděkovat, protože veškeré zprávy, odběry a lajky u těch videí mi dělají obrovskou radost a je to skvělý nakopávač. A musím říct, že pár z vás mě i třeba našlo na Instagramu a napsalo mi strašně krásné zprávy, takže vám za to moc děkuju. A obrovský dík patří taky Irče, zdravím do Knihánkova, moc děkuju za podporu a velmi si toho vážím. Od vás všech, takže ještě jednou děkuju. Měsíc duben se u mě vázal bohužel nemocí, ale taky obrovskými slevami, které byly jak na BookTuku, tak na knihy Dobrovský, u kterých jsem nakupovala. Takže samozřejmě, když jsem byla nemocná, tak mě to nenechalo chladnou, takže i nějaké knihy jsem pořídila. První objednávku, kterou tak asi řeknu z Dobrovského, takže první knížku, kterou tady mám, doufám, že se vejde tak, je Psanec, což je grafický román od Diane Gabaldon. A autorka je vám určitě všem rozhodně známá, protože to je autorka Cizinky a tohle není nic jiného než grafické zpracování prvního dílu. A já jsem tomu absolutně propadla, tomuhle příběhu, takže to miluju, takže když byl tenhle grafický román za 99 korun, tak jsem ho tam nemohla nechat, že jo. Já vám to zkusím i ukázat, že to je trošku vidět. Ty kresby jsou moc pěkný a je to komiks, takže to je takový letem světem, protože přece jen ta kniha má asi 800 stran, jo, takže myslím, že je to opravdu čistě pro fanoušky toho, kdo miluje ten ať už seriál, nebo hlavně ty knihy. Takže já se na to strašně těším. Že vám tady můžu ukázat ten Cizinky. No, ten první díl nebyl úplně vydařený, co se týká té obálky, ale ten příběh to dost vynahradil. No a pak knížka, kterou jsem strašně chtěla od vydání, jo. A protože předešlý díl Zrádné mlhy ve mně loni vyvolal úplně obrovský nadšení a já teda, je to prosím vás middle grade, jo, což znamená, že by to mělo být vhodný pro mladší čtenáře, ale já jsem se u Zrádných mlh strašně bála a přečetla se mi teda na jeden zátah. Svým dítěti bych to teda rozhodně jako ani neteři číst nedala. Když se objevil v akci Mrtvé hlasy, tak se mi tam prostě nemohla nechat. Já jsem se strašně modlila, aby se do akce dali, protože jsem se na ten díl fakt hrozně těšila. Setkáme se tady s třemi hlavními hrdiny, kteří byli už v těch Zrádných mlhách, takže už je dobře známe. I kdyby jsme je moc neznali, tak autorka s tím trošku počítá a dokáže nás zavést a zase znovu trošku seznámit se s těmi postavami. Takže to zas tolik nebolí, kdyby náhodou vás třeba ten díl zaujal trošku více. Za sebe doporučuji to rozhodně číst tak, jak by se mělo v rámci prvního dílu, protože prostě na sebe navazují ty díly. Tady jsou duchové. Což je za mě je úplně obrovský téma, který mi trošku dělalo problém. Takže začátek, já tato knížku už mám přečtenou, jo, takže já vlastně vám o tom řeknu víc určitě v přečtenu. Ale začátek jako úplně skvělý, mě to strašně bavilo a je to zase hrozně hezky čtivý, je to teda napsaný velkým formátem, velkým písmenem, takže se to čte strašně rychle, já jsem to fakt přečetla strašně rychle. Je to fakt hezky čtivý a doporučuji akorát asi spíš starším než mladším teda. Takže za mě jako Mrtvé hlasy byly fakt jako super docela, takže to jsem musela mít a hlavně koukněte na tu obálku. Tak krásná. Včera jsem si byla vyzvednout knížku novou, kterou jsem si řekla, že rozhodně nepotřebuju. Jenomže k ní Dobrovský není dělá společné čtení. Všichni o ní prostě mluví a já jsem se nechala doslova úplně stáhnout davem. A řekla jsem si, že když mají tu akci na společné čtení, takže mě vyjde na nějakých těch 98 korun, 99, takže teda si ji taky přečtu, jo. Každopádně není to vůbec můj styl. Jsou to zaklínačky potíží. A je to autorské duo, které napsalo Školu noci. Myslím, že říkám správně, jo. Já neznám Školu noci a vůbec, jak říkám, tohle není kniha pro mě, ale prostě nevím, co se ve mně zlomilo a řekla jsem si, že to zkusím přečíst. Mělo by to být o dvojčatech, o čarodějkách, takže trošku tematické, včera bylo 30. dubna. Uvidíme, co se z toho vyklube, mělo by to být Young Adult, předpokládám, protože to vyšlo pod edicí vlastně King Cool. Uvidíme, zatím jsem viděla jenom jednu recenzi a byla taková, jakože dobrý, ale není nic překvapivého.
Což pro mě bude asi trošku problém, protože když to nebude jako hodně dobrý, tak se trošku bojím, abych se v tom zlomila. Každopádně, co mě teda jako hodně překvapilo, tak je ta obálka. Já si pamatuju, že my když jsme pomáhali trošku rozhodovat v blogerech, tak ten anglický, ta anglická obálka vypadá krásně, protože přece jenom ty slova jsou trošku jiný, že jo, v té angličtině, takže to krásně do toho sedí. Ale myslím si, že se s tím docela dobře poprali v naše nakladatelství. A musím říct, že oceňuju hrozně ty detaily, kdy tady je kočička, kytičky, to se mi moc líbí. Takže uvidíme, jak moc se do toho pustím, zkusím to začít rovnou od zítřka. Uvidíme. Ale teď máme rozečtené teda půlnoční kroniky, když už teda zase úplně odbočím, což je moje. To je taky jako dost fantasy, že jo, takže no uvidíme. Uvidíme, ale docela jsem zvědavá. Fakt zvědavost mi nedala asi a ta zvědavost mě donutila si tu knížku pořídit. A rovnou teda budu pokračovat tím, že když už jsem tam byla v tom Dobrovském, tak jestli sledujete Karolínu z Instagramu Co je Zoe, ona teďka jí vyšla, vyšel jí takový příběh, taková sbírka ve sbírce povídek, nebo respektive, jestli ne, jestli můžu říct sbírka povídek, ale jsou to takové krátké příspěvky, úryvky. A je to nesmíš všechno vidět tak černě a jiné hloupé řeči. Možná vám něco říká předešlá kniha, kterou autorka dala taky dohromady v takovémhle stylu těch povídek nebo spíš krátkých textů. A to byl Feministky nenosí růžovou. A je teda pravda, že já jsem tady tu knížku, ty feministky, mám dlouho na seznamu, ale nějak prostě pořád na ně nedošla řada. Tohle je podle mě úplně to, co já prostě chci. A to jsou krátké úryvky ohledně duševního zdraví a vlastně těch panických chorob a takových. Takže tam si myslím, že já osobně se hodně najdu a na tohle knihu se velmi těším a strašně těším na ten příspěvek právě od Karolíny. A mimo jiné třeba tam napsali svůj část Emilia Clarke, kterou můžete znát třeba z Hry o trůny, nebo z Než jsem tě poznal, to je nádherná kniha mimochodem. Nebo třeba Sam Smith, a nebo třeba Matt Haig, který napsal Půlnoční knihovnu. Jsem velmi zvědavá, měl by to být víceméně teda krátký příběhy. Uvidíme. Uvidíme, co vám to dá. Každopádně to zpracování se mi moc líbí. Takže jsem na to velmi zvědavá. No a potom přišla objednávka z BookTuku, kde prostě, jak vy víte, oni mají ty hostovky a baronetky s obrovskou nádhernou slevou, takže já už prostě knihy od hostu nekupuju jinde. A já jsem tady v některým z úplných videí zmínila, že hostovky tolik nečtu, ale když už je přečtu, tak je prostě miluju. Myslím, že v minulém přečtenu jsem mluvila o knize Čekání na spoušť od Ludmily Kábertové. A ta kniha byla absolutně boží. No a mě samozřejmě nedal nic jiného, než když jsem teďka dělala objednávku na BookTuku, tak si pořídit její další knihu, A to místa ve tmě. Musela jsem jí prostě pořídit. Je to zase povídková sbírka, takže máme tam x postav, myslím, že 7 žen, který každá má svůj život, každá má nějaký problém. Je to zase, je to české prostředí a zároveň ty příběhy se v nějakém bodu se prolnou a nějak si vlastně vstoupí do života, což prostě Ludmila Kábertová umí perfektně a vždycky krásně čtivě, takže já se na to strašně těším. A tohle si myslím, že přečtu hodně brzo, protože i předtím, stejně jako Čekání na spoušť, tak i tahle kniha mě šíleně láká ničím a nevím, nedokážu to vysvětlit, ale prostě něco mě k ní hrozně táhne a Ludmila Kábertová umí perfektně psát, takže to je čtivo na jeden večer, takže jsem na to hodně zvědavá. Už mi vlastně chybí z její tvorby jenom Koho vypijou lišky, myslím, že se jmenuje ta předešlá kniha. A to byla vlastně její úplně první knížka, takže já to beru od poslední k první. Nadituju toho a věřím, že i na ty lišky se brzo dostane, protože myslím si, že je Kábertová trošičku nedoceněná, myslím si, že by si zasloužila daleko více pozornosti, protože na tom českém rybníčku je přece jenom dost spisovatelů a někteří daleko i více kvalitní než ty, co se třeba vydávají. Myslím si, že by zasloužila prostě víc pozornosti. Pojďme jí tu pozornost dát. No a pak už tady mám poslední dvě knihy, které prostě to je taková moje neřest, kterou mám. A to jsou prostě, to je série Bridgertonovy. Já jsem, to je taková moje sběračská série, protože doteďka mám vlastně už teda dokoupený všechny díly zatím, které vyšly. A začala jsem první díl teďka poslouchat jako audioknihu a to je úžasný, to se mi strašně líbí, protože já jsem prosím vás milovník toho seriálu.
Já jsem viděla prvně samozřejmě seriál a viděla jsem tu první sérii asi 8krát už, protože prostě se u ní dobře pracuje. A já tu chemii mezi těma hrdinama úplně miluju. Teď vyšla druhá série a to mě zase úplně nakoplo, takže mi to nedalo a pořídila jsem nakonec audioknihu prvního dílu. A moc se mi to líbí, no a takže jsem si musela doplnit další sérii. A to o falešnou manželku a o trochu jiná slečna Bridgertonová. Tohle jsou vlastně prequely. Již vyšly tři podle mě, pokud se nemýlím. Takže uvidíme, já to mám fakt jako sběračkou sérii. O to víc mě trošku mrzí, jak mají dělaný ty rohy, jo, tady, nebo spíš ty hřbety. Tady to teda sedí výjimečně, ale vy víte, že to prostě nesedí. Když to je vedle sebe, tak prostě to nesedí a je to hrozný, to je jediné, co mi dělá fakt problém. A ještě, co mám teda problém vlastně, tak to jsou ty nálepky z Netflixu. To je teda jako takhle, kdyby to byla nálepka, tak je to super, ale ono to není nálepka. Ono to tam je prostě, nejde to sundat, no, tak s tím mám, ale to je takový můj jako osobní asi problém. Myslím si, že teda ho má více lidí, ale tak co ani budete vidět, jestli vám to vadí. Vím, že třeba i co mám, než jsem tě poznala, od Jojo Moes, Jojo Moes teď, já jí říkám Jojo, tak tam je zase, že jo, bude sfilmováno podle knižní předlohy a to mě taky úplně drásá prostě jako nervy, no, ale samozřejmě si nic neudělám. Ale věřím, že se, co se týká Bridgertonů, brzo jako posunu dál, protože ten seriál je prostě božský a ty knížky jsou samozřejmě jináčí teda. Ale pořád tam jsou ty hrdinové a je tam pořád to krásný jako romantický napětí a ta doba je skvělá, prostě vymyšlená, to se mi líbí. No, tak to jsem profrčela nové knihy. Samozřejmě vždycky teda do nových knih beru knihy, které jsem si pořídila sama, ne které jsem dostala na spolupráci, já jsem některé i dost... Tak teď mi došlo, že mi vlastně tady chybí ještě jedna, vidíte? Ještě jedna, kterou jsem si pořídila. Tenhle měsíc já mám tady. A to jsou nové sliby, protože já mám na další video, protože já už jsem jim přečetla. A to jsem vlastně pořizovala taky díky slevě od ambasadorů. Tak jsem si ji pořídila a já budu vybočovat z davu a mě tato kniha úplně se nelíbila. No. Ale to vám víc povím přečteno. Každopádně nové sliby pokračování. Velmi úspěšné zatím začát... Protože to je šlého dílu, teď jsem se do toho zamotala. Úspěšná série, která započala dílem nové začátky, která prostě sbírala obrovské ovace i mně se strašně líbily. Líbí se mi to prostředí, ve kterém ta kniha vždycky je, nebo respektive ty příběhy. A tady navazujeme do stejného prostředí, do stejného města, do Green Valley. A tentokrát to je o vedlejších postavách, vedlejších z prvního dílu. Takže na ty jsem se těšila. Řekneme si v přečtenou, jak moc mě to trošku zklamalo. Ale nové sliby, já jsem na to byla hrozně natěšená, takže možná proto mě to trošičku jako zklamalo, ale spousta lidí dává krásné recenze, takže rozhodně se máte na co těšit. Pokud se vám první díl líbil, tak věřím, že tohle vás nemůže minout. Jako. No takže to jsou vlastně úplně všechny knihy, které jsem si tenhle měsíc pořídila. Samozřejmě tam přibyly mi i nějaké teda na spolupráci, které já tady nemám. Ale takže nejsou to všechny, které mi přibyly doma tenhle měsíc, což je hrozný, jako, ale já si myslím, že to znáte. Dejte mi vědět, jestli třeba nějakou knihu jste si taky pořídili, nebo už jste nějakou i přečetli. A případně mě ještě, mám tady, s přítelem jsme se bavili o nějakém námětu novým na další videa, kromě nových knih a přečtena. A pokud vás třeba něco zajímá, nebo vám něco tady chybí, tak mi zkuste dávět do komentářů. Nebo mi případně napište na Instagram a můžeme to zkusit nějak zařídit. Tak jo, mějte se krásně, děkuju za slednutí a za případný like nebo komentář a mějte se krásně, uvidíme se v dalším videu.